Rozhodla jsem se natočit video, které by bylo nejen o mně, ale i o vás. Přes 2 měsíce tohle video pečlivě připravuji, jelikož vyžadovalo poměrně hodně pátrání mezi vašimi profily na Instagramu. Jinak na svém účtu Instagramu jsem o tomto tématu videa nijak pořádně neinformovala. Šlo právě jenom o mou iniciativu a pouze o to, že já hledala ve vašich profilech, které mě sledují a byly veřejné, zdali nenajdu nějakou podobu. Celou pointou tohoto videa je, že jsem nalezla několik jedinců, kteří mi připomínali slavné celebrity a to opravdu jako hodně moc. Takže dnes s vámi tu představím a třeba se taky budete divit, jak se podobají. Jinak mě můžete sledovat na mém Instagramu jako Dominik Jísek, ale teď už se vrhneme na to. Takže, jak jsem řekla, celé měsíce jsem brouzdala v mých Instastories, kdo na ně kouká. Já respektive koukala na vás, kdo jste. Pokud jste teda neměli soukromý profil, hledala jsem v každém z vás nějakou podobu nějakého člověka slavného, ke kterému bych vás jako přiřadila. Je to takový hodně individuální, kdo komu koho jako připomíná, takže jsem hledala fakt jako lidi z vás, z mých sledujících, na mém Instagramu Dominik Jísek neboli Dominovák, kdo podle mě jako fakt hodně někoho připomíná. Trvalo mi to teda měsíce, ale myslím, že se mi to podařilo a mám 5 holčin, které mě sledují na mém Instagramu. Našla jsem si je, vůbec jsem jim do téhle doby nic neřekla, že je budu ukazovat v videích, ale teď zpětně jsem jim psala, protože potřebuju nejlépe od nich svolení, že můžu ty fotky jich použít a aby se nelekli, že jako o nich mluvím takhle veřejně. A všechny mi to jen souhlas dali. A nevím, kterou začít, protože ta podoba je jedna větší než druhá. A já fakt nevím. První holčina, kterou tu mám, se velmi podobá Celeste Buckingham. Není to Celeste Buckingham, ale velmi se jí podobá. Především za dob, kdy byla trochu mladší, nebo v době castingu, když šla do Superstar. Ta holčina se jmenuje Hey Mary na Instagramu a já jsem jí psala, že mi jí připomíná. První vůbec nevěděla proč, že to prej vůbec nevidí, ale pak jsem jí poslala fotky k porovnání. Pro mě to byla až neuvěřitelná podoba, to už jsem říkala. A jako jedna z nejpovedenějších. Určitě mi napište, která z těch holčin vám tu celebritu připomíná nejvíc. Nyní přicházíme k druhé podobě. Začnu to takhle, je to celebrita, která je to sestra Demi Lovato a tou sestřičkou je Madison. A já ji znám především ze seriálu Zoufalé manželky, kde hrála vždycky tu dceru Gabi. A tady jde o to, že já pak sledovala tý Madison jako i profil a ona vyrostla, nevím kolik jí může být, 16, vyrostla v hrozně krásnou holčinu, fakt krásnou. A já našla taky u mě podobnou slečnu, která mi tuhle současnou krásnou Madison jako připomíná. Úplně tenhle projekt celý mě napadlo vymyslet. Jsem vymyslela na základě úplně náhodného kliknutí. Našla jsem holčinu. Ta holka vypadá úplně jako Zendaya. A já Zendayu strašně miluju, strašně moc. A ještě teď jsem si ji ještě dovíc domilovala díky tomu filmu The Greatest Showman. A tahle slečna u mě na Instagramu se jí podobá. Ale tak neuvěřitelně pro mě, že mě napadlo celý tenhle projekt takhle vymyslet. Takže od té doby, když jsem ji před pár měsíci takhle našla, tak od té doby si ty Instagramy vaše projíždím a hledám, ale pouze z mých sledujících. Teď dál, tak úplně ještě ten luxus další se necháme nakonec. Ale teďka tu mám teda celebritu, kterou teda taky možná znáte, je česká a je tu youtuberka Bára Votíková. A jmenuje se ta slečna Zuzka. Takže zase vám ukážu, jak vypadá samozřejmě Bára Votíková a v porovnání ta slečna, kterou jsem našla. A jinak, asi už poslední celebrita, velká celebrita. A ta poslední celebrita, kterou jsem našla, holčinu, která je jí podobná, tak je to, já to řeknu, je to Sansa Stark z Game of Thrones. Ta zrzavá, možná ji znáte od Katina, ale já ji znám pouze jako z Game of Thrones. A teď jsem prostě našla slečnu, Verču. A ta je teda hustá. Sakra, ty jsou si taky podobný jak Bake, jako kdyby tuhle fotku přidala na Instagram Sansa. Jak říkám Sansa, já vím, že se jmenuje jinak. Já bych věřila, že to je prostě její normální fotka ze dne. A ta holčina vypadá jak ona, ale úplně hustě. Mám radost z toho, že jsem našla takovýhle holky, který podle mě jsou opravdu jako je v nich nějaký ten taková ta zajímavá podoba, ale jako určitě nechci říkat, že všechny nutně vypadají jako ty celebrity, protože určitě jsou... jsou určitě originální svým způsobem a
prostě častokrát se tak vyfotíme, takže na těch fotkách třeba někoho připomínáte, ale v reálném životě prostě tak pak třeba nevypadáte. A můžete mě sledovat na mém Instagramu, já tam právě každou chvíli se snažím vymýšlet nějaký zajímavý nápady, ale jako hodně tam i dávám příspěvky, třeba kam teď jedu, co teď děláme a podobně, takže budu ráda, když mě budete sledovat na mém Instagramu Dominik Jísek neboli Domi Novák, najdete mě pod obojím, je to ten samý profil. A to je zatím všechno. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Tak pa! Ahoj!